Rád bych pozval všechny příznivce Prachatického muzea na jarní výstavu, která se věnuje historii hasičstva na okrese Prachatice. Určitě bych pozval všechny na ukázky historické výzbroje a výstroje. Diváci, návštěvníci můžou vidět historické uniformy, od nejstarších po nejnovější zásahové oblečení profesionálních hasičů. Zároveň ukázky dobové techniky. Máme ukázku ruční stříkačky z roku 1907 s zapůjčenou od hasičů SDH Jáma. A asi takovým možná největším raritním kouskem je skleněný pohár lenorských sklářů z konce 19. století, který věnovali prachatickým hasičům. Určitě všichni doražte, výstava trvá do 9. června.